Jiří Jakoubek, trenér juniorské reprezentace. Trenér reprezentace se sešla ještě před odjezdem na mistrovství světa na soustředění, tak jaký je jeho program? Na začátku soustředění si dneska večer stanovíme nějaké cíle do Halifaxu, ať už celkový nebo na jednotlivé zápasy, a postupně se vrátíme k pilování našich základních pilířů hry, jako je obrana, rychlý protiútoky, nácvik pressingu, standardní situace a další podobné hry, které musíme nacvičit. Je na programu i nějaký team building? Určitě něco bude, ale nechci prozrazovat, protože kluci určitě něco tuší. A v průběhu týdne se potom tým přesouvá do Kanady, tak s jakým cílem vyráží? Tak myslím si, že určitě chceme urvat medaily, ale přesné cíle si definujeme, jak jsem říkal, dneska večer na poradě, a myslím si, že tým je ambiciozní a nic jiného než medaily určitě brát nebude a bude se chtít poprát minimálně o finále. Co byly klíčové faktory, které rozhodly o nominaci jednotlivých hráčů na mistrovství světa? Tak to je asi otázka trošku na díl, ale když bychom to brali pozice od pozic, tak jsme chtěli kreativní backy, kteří budou schopni podporovat útok a založit protistojícímu soupeři co nejvíc nebezpečných šancí. A v útoku jsme chtěli hráče, kteří se umí prosadit jeden na jednoho, umí přejít přes hráče, jít do výběhu, nebojí se zakončovat. Takže to je taková nějaká otázka, kdybych ji řekl obšírně, a potom, kdybychom se věnovali jednotlivým hráčům, tak klidně můžeme. Pojďme se tedy věnovat jednotlivým hráčům v rámci té reprezentace. Tak kdybychom vzali brankáře, tak dlouhodobě pro nás se vyvíjel Martin Haleš jako hráč, který vlastně jediný chytal Superligu, a nadále jsme se rozhodovali mezi dvěma golmany z Tatranu, Lukášem Křížem a Vojtou Šimunkem. Lukáš Kříž se poslední zápasy profiloval daleko lépe, takže momentálně je pro nás jednička, ale samozřejmě i tady na soustředění se může něco změnit. A co se týká obránců, tak ten největší otazník byl, jestli brát zraněného Beneše, který asi letos neodehrál jediný zápas. Vzhledem tomu, že je kvalitativně na úrovni Filipa Langra, jak jsme se rozhodli, že ho na mistrovství vezmeme. A tady by se ukáže, jestli je na tom dobře kondičně i herně. A pokud ne, tak máme připravenou samozřejmě alternativu na jeho pozici. Jinak co se týče obraných dvojic, tak zatím nechceme říkat přesné složení, ale budou tam obraná dvojice, která je zvyklá spoluhrát s Tatranu. Potom tam máme kluky, kteří si lépe vyhovují s útočným tandemem Bohemians. A ve třetí pětce bude nejspíš hrát Koláčník, který dlouhodobě hraje Superligu, se Šimonem Doubkem, který se letos neuvěřitelně vypracoval, takže takovéhle složení těch obraných dvojic. A co se týče útoku, tak opět bude jeden tatranský s Filipem Langrem na centru. A sice tam bude na levém křídle nejspíš Patrik Šebek, ale to ještě budeme ladit. A druhý útok, nebo druhý, třetí, je to jedno, už dlouhodobě hraje s Matyášem Schindlerem, který patří k našim nejlepším centrum v lize, a kde budeme nejspíš dvojice křídel z Bohemians, Filipa Formana s Kubou Buršíkem. A co se týče třetího a čtvrtého útoku, budeme nejspíš hrát základní skupinu na čtyři útoky, tak jeden bude s Danem Eremiášem, který po zranění se výborně profiloval v playoff, a bude to taková chodovská lajna. A ta čtvrtá pětka bude s Daliborem Švédou, s Matějem Havlasem a s Kubou Bočkem. Takže i ty útoky si myslíme, že budou vyrovnané, a pak se uvidí v playoff, jestli to budeme nějak měnit nebo budeme trošku upravovat jednotlivé formace. A co se týče nějakých narážek na nominaci nebo nenominaci hráčů, tak my jsme dlouhodobě jezdili na české tréninky, na moravské tréninky, a bohužel ta úroveň moravských tréninků byla o hodně níže, a myslím si, že do budoucna bude z čeho vybírat, ale je potřeba začít pracovat a uvědomovat si, že ta kvalita bohužel momentálně není na všech úrovních republiky stejná. Kdo je součástí týmu, který na mistrovství světa české hráče doprovází, a jestli proběhlo v průběhu přípravy nějaké doplnění? Tak ten tým se profiloval, někteří bohužel nestíhali z dlouhodobého hlediska být s naším týmem, a někteří lidé se vystřídali. Máme s sebou trenérské složení, kde já jsem zodpovědný za hlavní obranu, Marek Vojta za hru na 60% hřiště a Jarda Berka za útočnou hru. Potom máme s sebou trenéra golmanu Tomáše Fibigera a klasicky vedoucího týmu Kubu Mudru. Máme s sebou dvojici fyzioterapeutů a máme s sebou Zdeňka Skružného na pozici videokouče, který byl s námi i na minulé mistrovství ve Vechše a výrazně se osvědčil, takže jsme rádi, že jsme mohli zapojit na tohle mistrovství.